sekání hlav. Kdo o to bude mít zájem? Prosím tě, ty? Ano. Takže ty budeš tím oddělit hlavu od těla? Ne, to je to. Samozřejmě, já mám sekat hlavy. Nejdřív. Kolik máš takhle asi krk? Ty máš takový docela takový dámský krk, ne? Kolik máš? Nevím. No ale půjdeme to zkusit, takže pojď, máme ten prvního dobrovolníka. A kde máme ten pazes? Pazes. Ale takže to bylo samozřejmě, co? Čoj. Takže máme tady challenge a teď teda nevím přesně, kde máme majitele. Takže dáme takovou soutěž, prvou dáme vědění a vleme s chipsem. Jo, o první zí chipset bez zabitia vyhrává. Ještě nevíme samozřejmě co, ale vyhrává. Takže... Takže vidím, chci musím vidět, chci soutěžící, jo? Dáme prvních troch, dostojí tři, dáme štírok teda, dáme štírok ještě. Já nachystáme. Jo. Dáme štírok. Takže ještě se nachystají jedni čipsíky, kde tamhle chlapák je poprosil o to, že budu muset odjíždět. Kde jsi chlapáku? Tam, jaký jsou? Jo. Tak. Já to asi sežem sám, ale ta challenge to není, to je prostě zavodněno. Takže, hele, lidi, vy tam záru, nechcete se podívat na takovou speciální challenge, bude se tady spít lidská krev. Smít tady tepny, kterou teď tady se rozříznu, no tak takže, lidi, vemte si každý períček z chipsů a vítěz. No, co? Počkej, máme čtyři, takže bohužel, jestli si uděláš ještě jedno kolo, jo? Ludia, pojďte se pozrieť, čeci, dopredu na soutěže. Lidi, děláme tady pro vás takovou speciální challenge, kdy budeme věšet udavače. Chcete se podívat, jak oběsí udavače? Tak ty zádu, ale lidi. Tak pojďte dopředu, ale pak si to dopovídáte. Máme tady challenge pojídání chipsů na čas, no. Tak ty půjdeš na štamprdle. Ty půjdeš na další, ty půjdeš na štamprdle vypít, no. Tak, abychom měli zase jako další challenge. Takže máme tady čtyři chlapáky. Já to odstartuju. Kdo to první sežere a zařve? Co? Jdeme! Tak vyhrává! Takže jste připravený? Ty máš takový speciální grip, ty si to roztrhneš a pak si to nasypneš do kapsy, ne? Takže lidi, sledujte to, co jsem ještě neviděl. Řekl bych, to je takzvaná pizzanina, které si z toho udělal kašičku, lidi, já to bych chtěl potlesk. Normálně to pije jako protein. Tak, hele, tak to je velká nazáklost. Už mu to teda leze skoro i nosem, ale zatím už má ne, takže má rezervu. Tak, ty s tím nějak bojuješ, prosím tě, ukáž. Ale pojď. Nom. Tak, ty se s tím teda vynikajíc nesneš, bych řekl. No, ale jdeš tak, no. Ty to máš rozdrcený a ty to máš plnou hubu a co? Tak pozor, jak to nepadá. To byste museli, no, byste museli reklamovat, samozřejmě. Takzvaná reklamace. Tak. Ňam. Tak, ale tady si to chvíli řekl bych chlapáku ke konci. Má to plnou ruku. Tak, to je ono, teď to vlastně trošku to vlastně, ale taky si to natrpěl. Ono, když to natrpěl, ale to je fakt jako finta. A nenapadlo mě, že tady bude takový člověk, který vymyslí takovou speciální techniku. No, výborně. Tak to mě můžeš vědět. Asi nebudete jíst ten čipsy lidi.
Na páku a samozřejmě a stajte, kurva! A nebejte!